neziskovky. Hezký večer, dnes je pondělí krátce po 20. hodině a to znamená, že začíná další díl pořadu neziskovky. Dneska se mnou ve studiu sedí pan Vlastimil Jura společně se svojí manželkou a budeme si povídat o Českém svazu chovatelů z Mikulášovic na Děčínsku. Hezký večer. Hezký večer. Jakou jste měli cestu? Dobrý večer. Dobrý večer. Jakou jste měli cestu? No, dneska byl krásný den, takže cesta tomu odpovídala. Takže báječnou. Pojďme k vaší organizaci. Vy jste Český svaz chovatelů. Jenom pro vysvětlení, co to znamená? Je to organizace, hlavní spolek, který má zhruba 15 000 členů po celé republice v základních organizacích. No a týká se to chovatelů 11 odborností. Jsou to klasičtí chovatelé králíků, drůbeže, holubů, ale my patříme spíš k té druhé skupině. To jsou psi, kočky, akvarijní rybičky, terarijní živočichové, hlodavci, no a snad je to tak všechno. Kožešinová zvířata jsem vynechal. Takže dá se říct, že v našem spolku, konkrétně v našem pobočném Mikulášovicích, máme vlastně zastoupeny všechny odbornosti. To znamená, že vy jste součástí nějakého širšího spektra organizací chovatelských? My jsme jeden z pobočných spolků toho hlavního spolku, který sídlí v Praze. Teď jsme v městě sídla našeho spolku hlavního, ale po celé republice, jak jsem říkal, jsou spolky pobočné a my jsme ten, který je úplně na největším severu republiky, bohužel jediný už v tom nejsevernějším výběžku. Teď by mě celkem zajímalo, jestli si posluchači uvědomují, kde je ten nejsevernější výběžek republiky, kde velká část přátel i dalších jako neví, kde to je, takže napovídám, je to Šluknovský výběžek, kde je opravdu ten nejsevernější bod republiky. Říkal jste, že jste jediný, to znamená, že není zájem o chovatelství? No, já bych řekl, že problém, nebo těch problémů je několik, ale ten největší je, že jaksi nenachází čas na své koníčky lidé, tak, jak tomu bylo v minulosti. Ale taky je pravda, že jsou nové zábavy, které sežerou víc času, bych řekl. I když to není tak úplně pravda, zvířata jsou jako my lidé, takže vyžadují vlastně nejvíc času. A to je možná ten problém, protože všechno musí jít stranou a napřed se musím postarat o ty živé. Takže možná, že v tom je ta potíž. Ale jinak jde o náročný koníček, nejenom tady z toho hlediska času, ale jako veškerý organizační činnosti, protože bez toho se to neobejde. A podle mého názoru a zkušeností celoživotních je ten největší problém v tom, že nejsou ochotní věnovat ten čas mnozí tomu, té spolkařské činnosti. A bez té organizační práce ten spolek nemá šanci na existenci. Musí se najít někdo, kdo tomu věnuje víc než ti ostatní a kdo to řídí, kočíruje, připravuje, ale to platí úplně u všem. Kdybych já se chtěla stát členkou vašeho chovatelského svazu, co bych proto musela udělat, kromě toho, že bych teda musela mít pravděpodobně nějaké to zvíře? No, to zrovna není pravda, protože vychází se z reality, a tak to platilo i v minulosti, že zdaleka každý nemá podmínky pro chov jakéhokoliv zvířete. Z jakýchkoliv důvodů. Zažil jsem nadšence, kteří byli alergičtí. Znali, uměli, byli ochotní a nemohli sami chovat. Takže to řešili tak, že navštěvovali některé, kde byly zvířata, nebo chodili aspoň na výstavy, ale byli členy, protože byli fandové a
k tomu se tedy vracím, že podmínkou není mít zvíře, ale vychází se z toho, že je vztah k těm zvířatům. Zápal. Ale samozřejmě naprostá většina členů jsou chovatelé některého z těch druhů a mnozí, řekl bych, možná i většina chová více druhů současně. Pojďme k vaší činnosti. Když bych se stala tedy členem vašeho spolku, měla bych teoreticky třeba i nějaké to zvíře, o které bych se starala. Co by to pro mě znamenalo být vaším členem? No, znamená to z našeho pohledu poměrně dost. Tím, že byste byla v některém pobočném spolku, jako v mateřské organizaci, vznikla by vám oprávnění zúčastňovat se akcí kteréhokoliv spolku našeho, protože s ohledem na to, že všechno má nějaká pravidla, tak až na drobné výjimky je podmínkou, aby je dobře znal ten chovatel. Když se chce zúčastnit výstavy aktivně jako vystavovatel, když někam chce jet i do ciziny, reprezentovat, tam už je podmínka, že má nějaké špičkové zvířátko, které už prokázalo v té konkurenci ostatních nějaké výsledky. No, ale rozhodující činnost je stejně v tom mateřském spolku. Nejenom, že tam se ten každodenní život spolkařský vyvíjí, ale tam se domlouvají, co budou dělat sami pro sebe a současně pro veřejnost. Kolik má váš spolek členů? No, my jsme, ono to možná bude k smíchu někomu, největším spolkem na děčínském okrese, a je nás 34. Jo, a to je 6 spolků v rámci té okresní organizace. Takže je to takové, že ten nejmenší nemá ani 10 členů a my teda lámeme rekordy. Právě jsem s manželkou se koukal do výroční zprávy, kterou teď budeme na výroční schůzi schvalovat. A uvědomil jsem si, že vlastně po těch 5 letech, co jsme nějakou vizi vytvořili si, tak se nám ji podařilo splnit. Aniž bych vůbec předpokládal před těmi 5 lety, že se to podaří až tak dalece. My teď máme skoro všechny odbornosti ve spolku. Strojnásobila se členská základna. Měli jsme to základní minimum těch 10-11 členů, co si vzpomínám před 5 lety. Takže jako se nám daří, přišli noví zapálení členové, tak je to prima. Mám radost. Děkuju. Milí posluchači, posloucháte pořad Neziskovky. Dneska se mnou ve studiu sedí Vlastimil Jura s manželkou a povídáme si o Českém svazu chovatelů z Mikulášovice na Děčínsku. Tak s náma dál zůstaňte. Neziskovky. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska je se mnou ve studiu pan Vlastimil Jura společně se svojí manželkou Elenou Jurovou a povídáme si o Českém svazu chovatelů z Mikulášovic na Děčínsku. Ještě jednou hezký večer. Hezký večer hezký posluchačům. Pojďme teďka k vašim akcím. Vy jako chovatelský svaz pořádáte i chovatelské kroužky pro děti. Dokonce jsem se dočetla, že jste snad jediný na Děčínsku i v Ústeckém kraji, jestli se nepletu. No, bohužel musím to potvrdit. A nebo jsou tak utajení, že nikde se neprezentují. Bezesporu někde s dětmi asi nějakou činnost vykonávají, ale vyloženě chovatelský svaz. Tak. Co to znamená, ty kroužky pro děti? Co vlastně je náplní? Co s nima děláte? Jak to probíhá? Víte, on celý náš spolek je jako organizace mladých chovatelů, především zaměřením. Tak jsme i nějak v těch Mikulášovicích začali fungovat.
Kroužek je skupinka v současnosti 11 mladých chovatelů, každý chová něco, všichni chovají něco konkrétně doma a ten kroužek se schází pravidelně jednou týdně na své schůzce dvou a více hodinové podle toho, co je na programu. No a vedle toho pořádáme kroužek za pomoci dospěláků další akce našeho spolku. Jinak na těch schůzkách z velké části si prezentujou děti to, co vlastně chovají, jaké mají zkušenosti, novinky. Já nemám šanci obsáhnout všechny odbornosti, tak je tlačím k tomu, že se musí sami vzdělávat v prvé řadě a musím říct, že ta samostatnost se celkem daří, takže i ty výsledky pak po čase jsou patrné. Takže, co jsem nakousl, náš kroužek je leta aktivní v olympiádě mladých chovatelů. To jste vzpomínala, že nás čeká v příštím roce opět pořádání centrálního kola. Uvidíme tedy, jestli bude mezinárodní nebo celostátní. Ale pro nás to hlavně znamená, že naši mladí nebudou muset nikam cestovat a budou se moc naopak prezentovat ve svém domácím prostředí mezi těmi dalšími. Ta olympiáda je vlastně takový čtyřboj. Doma zpracovávají písemnou práci na téma, které si vyberou po konzultaci většinou se mnou nebo s někým. To teda je práce, kde jim může pomoci někdo z rodičů, z přátel, z kamarádů, ve škole třeba si mohou vzájemně pomoct. No a další část, která se týká toho nejvyššího kola, je takový pohovor odborný. Tyhle dvě části my na základní a okresní kolo nebereme, protože to je i poměrně časově náročné, taky to celostátní kolo trvá 5 dní a my máme to naše kolo několik hodin jenom. Takže to, v čem soutěží na základním kole a okresním, je znalostní test podle těch jednotlivých odborností, každý ve svém. No a potom je to poznávání plemen či druhů zvířat té dané skupiny, v které soutěží. Ono to třeba na první pohled vypadá, že to nic moc není, ale s ohledem na to, že jsou stovky plemen, o barevných varietech ani nemluvím, a jsou některé odbornosti, které jsou velmi složité, kde je každý jedinec úplně jiný druh, třeba hlodavci. Každý hlodavec je prakticky úplně jiný, od myšiček, pomorčata a kde co jiného. Tak je to poměrně náročná věc. My vedeme v kroužku děcka k tomu, aby se na to dívali prakticky, nejenom, že vlastně se vzdělávají v tom, co dělají, ale aby to uplatnili ve škole. A je pravda, že perlí celkem někteří, kteří už jako si to vyzkoušeli a většinou dřív, než přijde na základní nebo okresní kolo, tak se někdo přijde pochlubit, že dostal za tu práci jedničku ve škole, nebo že zrovna probírali to, či ono o zvířatech, tak bylo na místě, že udělali ramena, protože skutečně měli podstatně větší znalosti než kdokoliv jiný. Když probíhá to celostátní kolo, tak kolik je závodníků? No, to bývá kolem 150 dětí. Je to ve dvou věkových kategoriích, do 14 let a pak do 18 let. Většina je těch mladších. Pak už, co si budeme povídat, jak jdou do puberty o mladina, tak začínají i jiné zájmy. Ale co je nejdůležitější, velká část těch účastníků, těch olympioniků
se nasměruje na zemědělské školy, veterinární školy, anebo na pedagogiku, protože je to chytné, ta práce s dětma, a pak nám i třeba pomáhají na táborech našich. Já jsem se právě chtěla zeptat, jaké procento těch dětí vlastně potom zůstává u tohohle, z toho alespoň trošku příbuzného oboru vlastně, takže docela dost. Já si troufám říct, byť nikdo nedělal žádnou statistiku, že jejich síla, ale ti, kteří se kolem té odbornosti chovatelské netočí nebo nepracují spíš s dětmi, tak jsou pesimisti většinou. Říkají, přijdou do puberty a opustí naše řady a už nic. No to je pravda většinou. Ale v momentě, jakmile se usadí, začnou vlastně normální život, standardní už dospěláka, tak velká část z těchto, kteří začali takhle zdárně, tak uplatní ty své zkušenosti a vědomosti a vstoupí zpátky do organizace a tam je větší záruka, že budou patřit k těm špičkovým a opravdu kvalitním členům. Pořádáte i chovatelské tábory pro děti a jejich miláčky zvířecí. Jak často? No, když vám povím, že letos bude 36. ročník, já jsem zestárnul při tom táboře. A pozor, takový tábor, který děláme my, nedělá nikdo jiný na světě, jsme si zjistili. Ono se prezentuje různě, především komerční tábory, které dneska vyhrávají za pěkné palety, co si budeme povídat. My děláme 3-týdenní tábor, stanový tábor a právě ta specialita je, že děti, jejichž rodiče to schválí se znalostí věci, to znamená, kteří dospějí k závěru, že děti zvládnou 3 týdny se starat o svého miláčka, při tom, že budou na táboře a stanovém táboře, tak ti přijedou na ten tábor s těmi zvířaty. Většinou jsou to pejskaři, co si budem povídat, tam je to nejjednodušší asi. No ale měli jsme slepici s hejnem kuřat před několika lety. Pravidelně jsou z králíčky, morčaty, potkany, myšmi, fretky, no, to mě řekněte, pavouky. To mě řekněte, jak vlastně to skloubíte, že vlastně tolik různých druhů zvířat se sejde na jednom hřišti v podstatě. Ne vždycky se každé zvíře snese s každým, že třeba pes se slepicí. To není jako vždycky úplně sranda to ukočírovat. Samozřejmě. To, já jsem to chtěl nějak minout, ale protože můj hlavní obor jsou kočky, jak jsem se zmínil původně, tak pochopitelně ty první tábory byly i s kočkama. A nedopadlo to dobře. Vzpomínám si dobře, že na 2 táborech za sebou jsme vezli o 1 zvířátko méně, co se týká koček, že utekly. Zkrátka se to nezvládlo. Takže od té doby kočky ne, protože kočky jsou jiné, to už víme dobře, a stejně tak záleží, kde ten tábor probíhal. Stalo se kdysi, že pes, který utíkal, tak vystrašil papouška v kleci a ten chudák taky to nepřežil, protože se utloukl. Takže, ale to je doba minulá, teď jsme už zkušení. Psi, ti si smečku srovnají. Tam je to v zásadě bez problému. No a ostatní zvířátka máme v klecích, v králíkárně a třeba tu drůbež, co jsme měli, tak byla za plotem tam, kde se nemůže nic přihodit. Takže jako můžem garantovat po zkušenostech, že se jim nemůže nic stát. Super, děkuju. Teď si dáme krátkou písničku a v dalším, v posledním vstupu si budeme povídat o tom, jak je svaz chovatelů z Mikulášovic financovaný, tak zůstaňte s námi.
neziskovky. Posloucháte pondělní pořad neziskovky na rádiu Aplaus s Lenkou Roštokovou. Se mnou ve studiu sedí pan Vlastimil Jura společně se svojí manželkou Elenou Jurovou a povídáme si o Českém svazu chovatelů z Mikulášovic na Děčínsku. Ještě jednou naposledy hezký večer. Hezký večer všem posluchačům. Pojďme teďka k tomu, jak jste vlastně financovaní, jak těžké je ufinancovat váš svaz. No, není to vůbec jednoduché, ale to znají všichni organizátoři a spolkaři. Jsme v malém městečku na celého 2,5 tisíce obyvatel, v pohraničí, co si budem povídat, ale vyplývá z toho, že velkou roli hraje zastupitelstvo našeho města, kterému jsme velice vděční za trvalou dlouhodobou podporu, prakticky všechny naše místní akce podporují a dokonce i trošinku některé vnější, jako jsme minulý týden byli na NGO Marketu v Praze, kde jsme prezentovali náš spolek, město, místní akční skupinu, anebo jezdíme na ty celostátní kola olympiády po republice. Takže tam je ta hlavní část, jinak my samozřejmě se snažíme si sami vydělat tou činností, ale tím, že jsme malé městečko a pořád je to konec světa, kde jak si mají mnozí obyvatelé hluboko do kapsy, pořád patříme k těm příjmově nejslabším v republice, tak to všecko spolu souvisí. Tak přesto, díky tomu, že děláme každý kvartál v dnešní době jednu výstavu zvířat, prakticky, a pak ještě další akce, tak to je jedna z forem, jak si sami k nějakým korunám můžeme přijít. Poslouchaj nás, posluchači na Děčínsku, na jakou nejbližší akci byste je rád dneska večer pozval? No, velice rád využívám této příležitosti, protože už tento týden v pátek na začátku velikonočních svátků od 14 do 17 hodin ve Slovanském domě v našem městě Mikulášovice na Děčínsku děláme shodou okolností jubilejní 10. mikulášovickou kraslici. Je to soutěžní výstava pro všechny věkové kategorie. Samozřejmě nejvíc je tam těch mladších. A je to nejenom teda ta kraslice, ale jsou ty jiné výrobky zaměřené k výzdobě v období velikonočních svátků. Je tam výtvarná dílna, tak si můžou vyzkoušet zdobení, pletení pomlásek. No a co je velice důležitý, jak jsem vzpomínal, my se snažíme ty naše děti zainteresovávat k samostatnosti a podobně. A závěrem té vedle vyhodnocení teda těch nejlíbivějších exponátů ve věkových kategoriích těch vystavovatelů probíhá dražba těch exponátů. A tam je to náramně jednoduché. Dospěláci vše dávají na oltář vlasti, na podporu činnosti našeho kroužku a všichni do 18 let mají 50% podíl z té dražby. Takže ti, kteří jsou šikovní, dělní a chytří a nejsou líní, co si budem povídat, tak tam přijdou s velkým množstvím těch exponátů i v různých kategoriích, nejenom, že mají šanci vyhrát vícekrát, ale pak, když přijde na tu dražbu, tak si odnesou i nějaký balíček peněz do kapesného. Takže všechno se počítá. Super, děkuju, protože čas už je u konce, tak se budeme muset rozloučit. Já vám moc krát děkuju, že jste přijal pozvání, vy oba, že jste přijali pozvání do našeho pořadu neziskovky. Přeji vám šťastnou cestu domů a třeba se tu nevidíme naposledy. Děkujeme za pozvání a posluchačům přejeme příjemný večer. Naschánou.
Milí posluchači, příští týden je Velikonoční pondělí, to znamená, že neziskovky nebudou, ale za 14 dní si představíme organizaci Prevalis. Jak u svého dítěte řešit poruchu příjmu potravy a umí mezi sebou děti ve škole komunikovat, to se dozvíte, když si nás za 14 dní ve 20 hodin naladíte na rádiu Applaus. Teď už ale krásnou dobrou noc a veselé Velikonoce. Neziskovky.